První přehánky můžeme očekávat až v neděli, ale bude jich málo a budou jen slabé. Dobrý večer. Vyprahlá země je i na vašich snímcích. Na jižní Moravě fotil Radim Čáslava. Nebe plné kumulů, to byly fotky, které jste dnes nejčastěji vystavovali na naši facebookovou zeď. Po ránu byly na horách tak nízko, že se prakticky dotýkaly země. Jen výjimečně dosáhla horní hranice mraku tak vysoko, že se objevila přehánka či slabá bouřka. Všechny už jsou ale v těchto chvílích mimo Česko. A někde jsou i docela intenzivní. Když se podíváte na snímky z Meteosatu, bude docela dobře zřetelné, že velmi silné bouřky se teď vyskytují jak nad Balkánským poloostrovem, tak také v Alpské oblasti. A na některých místech jsou doprovázené i silným větrem a také krupobytím. A tvoří se především v odpolední hodinách. To jsou nejintenzivnější. Pro nás je ale důležitá tlaková výše, kolem té se k nám bude v dalších dnech dostávat suchý vzduch. Zítra biometeorologická zátěž bude jen mírná a slunce vyjde 2 minuty po 5. hodině ranní. V noci čekejme převládající jasno nebo skoro jasno, přehánky ustávají a ranní teploty budou mezi 12 až 8 stupni Celsia. I zítra přes den se obejdeme beze srážek. Skoro jasno, polojasno, s odpoledními teplotami mezi 18 až 22 stupni. Vítr bude foukat severní, severovýchodní, 3 až 7 metrů za sekundu, to bude jeho průměrná rychlost. I v sobotu beze srážek, 18 až 22 stupňů Celsia, převládající skoro jasno, polojasno, v odpoledních hodinách může být přechodně i oblačno. No a první přehánky, případně ojedinělou bouřku, můžeme očekávat v neděli a hlavně na počátku příštího týdne. Odpolední teploty budou v neděli mezi 19 až 23 stupňů Celsia, ale pak se začne pozvolna oteplovat a bude přibývat právě přeháněk, případně bouře, které se odpoledne budou vyskytovat. Místy nejvyšší odpolední teploty na počátku týdne 20 až 24 stupňů Celsia a nejteplejší potom středa a čtvrtek, kdy se maxima dostanou na 22 až 26 stupňů. Tolik počasí, teď už události.